povolený. Show na startéru Renault Trafic. A už jsme s Ondrou tady konstatovali, že jsme viděli hodně jako stíhačku couvat, žábu bouchat pěstí do skály. Viděl koně blít. Trikoloru ještě k tomu dokonce, že? No vlastně. Trikoloře barvě. Ale to, aby jsme povolili starter a tekla voda, nelogicky nám to je kvůli tomu, protože tady vidíme na setrvák. Takže nevíme, co se tady děje jako. Auto je koupené bazarové, nebo od nějakého prodejce a už tam bylo v převodovce předtím, už tam bylo 5,5 litru oleja převodového místo 2. Teď si povolíme starter a teče nám voda, no. Tak uvidíme, je to Renault Trafic, tak jsou zvědavý jako. Zvědavý. Šrovnešel, jo? Hodně stůl. Tlačit na to tlak vody, ne? Ty jsi narazil na pramení to vodu, kámo. Znám to došlo, znám to to. Takže... asi bude nějaké videjko, malé. Možná... tady už nevidíme. Ne, dobrý svící, makej, peníze, dělej, jedu, honem, už máš venku? Děngi. Už máš venku? Jo. Už máš venku? OK, tak jo, no, tak uvidíme, no. Tak snad dám ještě do storíčka info nějaké.